Tam byla nějaká štoupenice, nějaký těžký tam mítali. Okay.
Jo, dobrý. Pojď na něj hned! Vytačíme to! Ještě! Ještě, to je ono! Ještě! Pojď na něj, Rane! Pojď ještě! Vytáhneme to, pojďte! Pojď na hol! Pauli tam ale!
není, tady nikdo není. Pojď!
chtěli, pojď. Tak ještě jeli, kruzdou, kruzdou. Dva jedni, pojďte Mur, tak. Rebeka. Jdílo. Třináct do hry, když se do hry. Pojď,
Tome. Radže, jo? Výborně! Tam tolik? Mám to! Hej, jedna!